Jednou z významných položek naší výběrové aukce bude toto dílo od známého kubistického malíře Emila Fely s názvem Zátiší se sokolem a pod nosem. Jedná se o dílo mimořádných galerijních kvalit a významů. Tento olej z roku 1930 reprezentoval nejen Filu, ale i celou českou moderní malbu na řadě výstav jak v tuzemsku, tak v zahraničí. Toto dílo má také velmi zajímavou provenienci. Bylo součástí sbírky známého publicisty a spisovatele Adolfa Hofmeistera. Od něj poté dílo do své sbírky získal velmi známý sběratel, pan profesor Borovička. Tento vzácný olej byl také po dobu dlouhých 40 let součástí stále expozice Národní galerie. Podle profesora Jaromíra Zeminy se jedná o stěžejní obraz z období, kdy Fila dosáhl své tvůrčí vyzrálosti. Toto se právě v jeho pracích projevovalo invenci při práci s barevnou pastou a také velkou dekorativností. O tom svědčí také právě zátiší se sokolem a pod nosem. Můžeme zde vidět velmi tlumený kolorit, kterému dominuje jemně rozrůzněná šeď. To vidíme a celková koncepce obrazu to vlastně můžeme označit jako lyrický kubismus. Dílo je signováno a datováno vlevo dole, je zde napsáno Emil Fila 30 a vyvolávací cena díla byla stanovena na 13 milionů 500 tisíc korun českých.